Představte si, že teďko v Mečově na Louce bude výstava obrazů, tištěných obrazů výtvarníka, grafika Martina Thalera. Ukloň se. Tak. A protože každá pořádná výstava musí být zahájena koncertem, bez koncertu nemůže být zahájení, tak jestli máme nějakého dirigenta, tak to zkuste. Slyšeli jste Gluckovu pizzicato serenádu, kterou hrál dámský symfonický orchestr na prázdnech, tentokrát jedním prstem. Myslím, že to je úplně rekordní. Gratuluju. A teď už můžeme pomalu zpět k tomu, aby jsme se soustředili na výtvarno. Martin Thaler, musím vám bohužel říct, že v nestřežené chvíli ukořistil jednu z mých tří dcer. Tomu nikdy neodpustím, ale co se dá dělat, něco umí a předvádí vám to. On celá léta dělal plakáty pro přední Pražská, Pardubické, Příbramské, já nevím, které divadlo. No a teď vám tady předvádí kousky toho svého umění. Tady všichni dělají všechno z radosti, což je asi na těch našich setkáváních tady to nejkrásnější. Martine, ty plakáty taky děláš radosti. Jasně. Největší. A zadarmo. Zadarmo.
No tak, teďko možná, když je ta nezaměstnanost, ale myslím si, že to tak úplně pravda není. Zdá se mi, že jsi to dělal docela profesionálně a že v některých letech si to i docela vynášelo, co si budem povídat. Dělejte pro městská divadla pražská a pro Palmovku plakáty, programy zadarmo a všechno výtvarno, které tam bylo. Jenom nějak v tom Liberci, v kterým bydlí, daleko o samotě v horách, kde už ani lišky slepice nelovějí. Lovějí. Tak tam teďko spíš kácí les a ve volných chvílích dělá docela pěkný knížky. Jako grafik. Já jsem se s ním setkal dvakrát v takové spolupráci, ale nepřeju vám to. Ti výtvarníci jsou vždycky takový svéhlaví, všechno to musí být po jejich. A tak nevím, jestli když ten Martin tvořil tyhle plakáty, jestli se taky s nějakým z těch, řekl bych, slavných režisérů, s kterými vždycky v domluvě to asi dělat musel, pořádně pohádal. Co, Martine? Co všeho? Umělci mají jedno slovné odpovědi. Já jsem čekal povídku, něco z natáčení a ono nic. Můžeme dát ještě jednou do kola se? Tak nic. Tak trošku rychleji, co jste dobrý. Nedá se nic dělat. Přeci jen, kdyby jsme tě poprosili a kdyby jsme řekli, Martine, v kterým z těch divadel jsi to dělal nejradši? Nikde. Záleží na tom, kde zrovna dobře platili. Ajajajaj. Kdo byl ředitelem a pro koho, pro kterýho režisera jsem to dělal, že jo? S některým režisérem to šlo pěkně, s Petrem Paloušem výborně, s Kracikem hůř. A s někýma úplně strašně. To si naporučili, co tam chtějí mít, a to tam měli. Tak vidíte, přeci jen jsme získali nějakou výpověď. Ale výpověď o jeho práci přeci jen dávají spíš ty plakáty. Tak, Martine, všechno nejkrásnější.